příznivce motorismu, jedem do dílny. Už jsem teda na YouTube nedal hodně dlouho video, žádný, tak tam zase něco vložíme, ale nebude to asi teďka s autem. Mám tam motorku Enduro a dělám kryt výfuku jednomu kamarádovi. Tak si něco ukážem, já to dodělám a třeba se to bude líbit. Tak už jsme tady, tak se jdem podívat. No, máme tady golfika. Ten se dává dokupy zas na léto. Už to potřeboval, chudák. Tak, kosa je teda neskutečná. Tak, jsme tady. Zapnu topení. Tady je ta motorka. Tak a tady je vlastně na koleno se dělá takový kryt z nerezu teda, no. Protože to koleno dostává hodně čočku, když tam nic není. Takže já to mám tak nějak na půl hotový. No, co to měli ho dodat? Práce tak na 6 hodin, když to jde od ruky. Tady mám šíro, co jste mohli vidět v některých videích, nalepovaný. Čeká se na motor už přes rok, takže ale letos by měl snad být, no. Koupil jsem kola, jenže bída, musí se odlakovat, opravit, přelakovat celý. Palubka přešitá, protože byla teda Kentus. Sedačky budou TT Audi, no, tak uvidíme. A asi bych chtěl teda ještě dřevěný volant. No, se vrhneme na tu motorku, teda je to hotový. Tak, máme to hotový. Teď se to sundá. Celý to svazíme dohromady. Namontujeme. Tada a může odjet.